Čusky fusky, já jsem Patrik Vesel, s vámi vítejte u mého nového videa. A v dnešním videu si zahrajeme hru, která se jmenuje Akinator. Všichni znáte, je to tady ten modrý džin, který se pomocí otázek a respektive vašich odpovědí snaží uhádnout, na kterou osobu myslíte. Tak, age 16, je mi 16 samozřejmě. Tak, a koho budeme myslet? Třeba SpongeBoba. Jo, SpongeBob, hele. To uhádne určitě. Nehraje Minecraft. Není známý, neví se o něm, že dělá YouTube videa, není Čech. Není reálnej. Buty. Ty vole, nevím. Není z videohry. Není zlej. Není to mail. Chlap, jako je to chlap. Nebojuje. Není z... Dole. Nevím. Není modrej. Je z TV série. A do prdla. Do prdla, on už to má. Že ve vodě. Je žlutej. Asociate with... Není nic s McDonald's. Já dělám v restauraci. Do prdla, do prdla, do prdla. Sakra, sakra, sakra. Je to on. Teď bychom si mohli najít našeho oblíbeného pana prezidenta. Je skutečnej. Bohužel jo. Je známý na YouTubeku. Spí, jo, asi jo. Je v České republice, žije. Není to hráč, není to holka, není mu mezi 15 a 26 lety, není to zvíře, i když, jak se to vezme, není to kid, není to ten kulturista, je starší než 40 let. Ne, neběží v elektře, v krámu, je starší než 50, určitě, určitě, určitě. Nedělá kavry. Je z Česka. Spíš ne. Walk on TV channel, spíš ne. Není to zpěvák. Sakra, je to prezident. Tváří tvůj charakter. Ne. Nevím, co to je. Asi určitě ne. Není mrtvej. Nevím, vole, jestli nemá, vole, prostě na levý ruce. S Nintendem. Dobrý. To není možný, to není možný! Jako jestli je tohle vle zpěvák, youtuber, nebo... Jako to není možný. On to uhád. To je někoho hodně málo známýho. Boba a Bobka, kámo. Není slavný na YouTube, není víc než 40. Jsou slavní, jsou z Česka. Nejsou spojený, jo, jsou spojený se sportem. Spíš. Nejsou z nějakého epic filmu, nemají kapitána Price, vole, není to Call of Duty. Je to holka, nejsou to holky, nejsou to gameři. Není skutečná osoba, nenosejí boty. Jsou to zvířata, jsou to králíci, nejsou z Doty. Jsou to králíci, White Fur, nevím, co to je. Má mladšího bratra. Technology Equipment nemá jako nějaký special, že by měl nějaký. Holy Roman Empire, určitě ne. Často, jasný. To není možný. To jsou nějaký cheaty, kamaráde, jak to víš? Vysvětli mi, jak to víš? To chce va... Kámo, já už vím. Budeme hledat cigána. Toho děvať. Kámo. Nebo ne. Nebo je to rasistický. Tak budu hledat celkově nějakýho gypsyho, kámo. Je z České republiky. No, to je otázka. No, spíš jo. Starší než 35 let. Tak tady ten ne. Budeme pošet tady toho. Charakter, že no nemá stejně, no jako já. Není famous youtuber. Není to holka. Je to real person. Víme jeho jméno, nebo nevíme, že? Je to Čech. Není to sportovec. Pudrnatý černý vlasy. Nevím. On nedělal se slavným, vole. Není mrtvej. Není to prezident. Středně starý. No není, že jo? Není to zvíře. Nenosí černý hadry. Libanes. Libanes, jestli z Libanonu, no nevím, asi ne. Akam Gakil? No to určitě ne. Famous thanks to internet.
Jo, je slavný díky internetu. No, není to pornoherec. Není to gamer. No, není politik, oni hovno, vole, děvať, jo. 3+8 děvať, jasný. Nevím, v Doktorovi Hu nebyl, není to youtuber. BioWare Game, vole, nevím, co to je. Ha. Kamaráde, není. Není to Láďa Hruška. Není to Láďa Hruška. Ha. Tak tohle jsme neuhodli, a to si myslím, že nenajdem, tak já budu hledat. Lábu se, kamaráde. Lábu se, nebo ne, tu... Krabapelovou, kamaráde, Krabapelovou. Nevím, co je Yandry Type, ale Ektar není. Nevím. Ale nevím, jestli je více jak 40, není z České republiky. Jusky. Ky. Co je ky, vole? Nevím. V Bollywoodu. No tak to fakt ne. Nenosí masku. Není to Evropán. Něco z policejní investigation. Nevím, co to je, vole. To je prdeli. Part of Smosh. Není to smažka. Neotravuje, jakože jedem. From, vole, Jižní Afrika. To fakt ne, jako. Je z Ameriky. Slavná díky televizi. No jasně, že jo. Je z TV série. Není sem TV. Není z kapelišty. Nemá dítě. No. Není spojovaná s komedii. Nevím, jako. Colette Arion. To fakt ne. Nemá koně, jako. Nehraje zubaře. Nosí ženskou hadru. Make-up. Spíš jo. United States. Yes. Spojených států. Ha, není to, vole, to není, není to, vole, ženská Michael Jackson. Ty jsi v prdeli, kámo, ty vůbec nevíš. Jak se píše Krabapelová, vole, Edna Krabapelová. To je ona, kamaráde, to je ona. Porazil jsem tě. Porazil jsem tě. Porazil jsem tě. Oh yeah. Oh yes, kamaráde. Nebo Dr. Zoidberg, kámo. Dr. Zoidberg, nedělají tu videa. Není to reálná. No, je to zvíře. Není z Česka. Chodí po dvou nohách. Nosí hadry. Není z Volta Disneyho. Nežije ve vodě, není to holka. Není z nějaký internetový kartu. Není z videohry. Má lidský přátel, je malej. Spíš ne, jako. Je ze series pro děti. No, to nevím, vole, nebojuje. Protože já nevím, ale k čemu na Futuramu. Není to Merivér. Je to králík. Není to, vole, z toho ze Stargate. Je v Americe, no New York, no, tak jako by jo. Není hnědej. Hej, hej. Nemá hřbet, kamarád. Není oranžovej. Nemá helikoptéru. Není žlutý. Ne. Tohle jsem vám poslal, tak ještě jednou. Ještě jednou. Nemá telefon. Není bílej. Spíš jako tlustej vodní. Není spojovaný s kafem. Není zelený. Já nevím, musím jako zabil, jestli je z Islandu, no není. Je jako jestli se s ním ty, nebo jestli jako doby, no jako, když jsem byl dítě, asi jako jo, že jo. No není, vole, ze skupiny 10+. Nemá křídla, je z nějaký TV série. Nečte knížky. Fůr, vole, nevím, co je fůr. Blue. Linket with animal, no jasně. Mluví anglicky, jasně. Look like a pig. Ale není to ten, není to vegan, není to myš, nosí, vole, boty, není to dítě, není z Disneyho, nežije v Los Angeles, byl někdy ve vesmíru, nenosí modrou, není, vole, nějaký... Dobrý tele. Je to 4-1, kamaráda, furt vedu, No, je to on, a už bych to tady asi ukončil. Doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, pokud se palcem nahoru.
napište komentář, já bych se s váma rozloučil a čus.